Ahoj, vítejte u dalšího dílu podcastu Jižní tribunou, uh, moje jméno je Tomáš Obořil, něco málo jsem se už ze sportu naučil, ale uh, je to furt stále málo, takže proto je tady se mnou stále Martin Kovařík a dneska máme hosta, můžu říct už dopředu, je to náš druhý host uh, ženského pohlaví, když to tak řeknu, Martine, kdo k nám dorazil? Tentokrát tu přivítáme bývalou kapitánku ženské fotbalové reprezentace, fotbalistku roku České republiky, ale hlavně odchovankyni FK Teplice, Luci Voňkovou. Ahoj, Luci. Ahoj, Kluci, děkuji za pozvání. My, jak už jsem ti říkal, máme připravený nějaký scénář. My bychom se rádi totiž podívali vlastně na ten tvůj život sportovní, jak vlastně začal a podobně. A s tím bychom asi možná rovnou mohli začít, protože a, proč vlastně, nebo jak to vlastně vzniklo, proč zrovna jako fotbal a jestli to, protože v té době, kdy jsi asi s tím začínala, to ještě nebylo úplně běžné, že holky hrály fotbal. No v tu dobu, já jsem si hlavně myslela, když jsem začínala potom úplně, tak jsem si myslela, že budu jako jediná holka, co vlastně hrát fotbal bude. No a pak samozřejmě jsem viděla, že těch holek je víc, ale začalo to vlastně tak, že jsem chodívala s taťkou, se na něj koukat, jak, jak hraje fotbal se starýma chlápkama, to je vlastně pět proti pěti a pak jdou samozřejmě do hospody. Ale mě to strašně bavilo se na ně koukat a já jsem si tam vždycky zabránila, mohla taky kopat do balónu. No a tak to nějak jako začlo. Já jsem teda ještě zá, zároveň potom hrála tenis a pak přišlo takovýto rozhodování, tenis nebo fotbal, už se musíš rozhodnout. Tak jsem si zvolila fotbal, no. Já jsem si říkal, jestli tě nebavilo na tom ta hospoda právě, když si říkala. No potom postupem věku, jak už jsem byla starší, tak i ten třetí poločas mě bavil. <laughs> ale ty jsi nakousla vlastně něco, na co jsme se chtěli tě vlastně zeptat. Jestli právě fotbal byl jediný sport, takže ty jsi dělala ještě tenis? Tenis. A ještě něco jiného jsi zkoušela? No a jakože já byla hodně nějaký akční dítě, takže mě jako bavilo dělat jako všechno. Jo, já jsem dělala jako vodmala na všechny kroužky, takže jako naši mě pomalu nestíhali, jako já jsem pomalu nebyla doma, já furšla z fotbalu na jeden trénink, tenis, potom nějaký kroužek, tohle, to, tamhle, to. ale jako ty dva hlavní moje sporty byly opravdu tenis a fotbal. A tomu se zvěnula jako současně teda zároveň? Zároveň, no. no. V kolik jsi začínala vlastně s fotbalem? Myslím, že o nějak od uh, pěti, pěti, let, pět, pět mi bylo, no. Mm -hmm. A tenis? to nějak taky nějak tak, jak nějak stejně. Pět, šest let, nějak, tak ten, nějak jako stejně. V oba dva sporty jsem tak nějak začala jako naraz, no. A do kolika to vlastně táhla teda společně ty, ty sporty? Ten tenis pak nějak do 12 let, pak jsem už jako, že jako individuálně, jsem pak ten tenis dělala, jako že jenom opravdu, když už jako jsem měla čas, tak jsem šla hrát ten tenis, no a pak samozřejmě, jako jsem šla do Prahy, hrát ten fotbal, tak už na to samozřejmě nebyl vůbec čas, takže už jako opravdu, si myslím, že do těch, do těch 13, tak nějak jsem ještě. Byli, byla tam nějaká, nějaký předpoklad toho prosadit v tenise? A já si myslím, že mě to vždycky děda říká, že si myslí, že kdybych zůstala u toho tenisu, že, jako, že bych mohla být druhá květová, že jako já jsem opravdu jako talent na ten tenis měla a mě ten tenis opravdu jako hodně bavil. A my jsme, musím říct, že my jsme celkem taková tenisová jako rodina. Spíš nám to jako k tomu tenisu, jakože většinou všichni hráli spíš ten tenis. No a pak stejně jako srdce řeklo spíš k tomu fotbalu. No, no to okay. jsem se chtěl zeptat, jakoby, co, se, co bylo to, že se jako rozhodla, nebo kdo se rozhodovala? Rozhodovala jste ty, nebo to byly rodiče? Ale mě, naštěstí, já musím říct, já když teď vidím, jak, že já jsem teď trenérka dětí, tak vždycky úplně miluju, když jako nenávidím, když rodiče jako rozhodují za děti. Jo. Takže já jsem jako, mám úplně skvělý rodiče, že mě vždycky nechávali, co já chci, já ať se rozvíjím, co já vlastně chci. Takže já jsem se vlastně rozhodovala sama a mě to asi potom táhlo víc k tomu jako kolektivnímu sportu, být prostě v tom kolektivu víc než individuálně, takže ten kolektiv mě pak táhlo k tomu víc. No. Takže se rozhodla sama. Rozhodla tohle, jsem jako, že... si se sama, no. A od začátku fotbal byl od začátku FKčko, respektive tehdy junior, jako přípravka, nebo si začínala v Dubí nebo někde? Ne, jasně, teplice teplice rovnou s malým, s malým verbou. To tady s máme verbine, taky jako no. následně dotaz, že vlastně ty jsi byla ročník 92, jestli se nepletu. Takže, silný ročník takže jsme byli. Silný, silný ročník vlastně včetně malýho, malýho Pavla Verbíře, teda Aha. v polozovkách malýho dneska, ale tehdy, tehdy to. A jaký to vlastně bylo protože tebe? Předpokládám, že jsi byla asi jediná holka. v tom. Byla ročníku. jediná, no, no. Tak... jediná v tom ročníku, jako nebyla žádná jiná další. Nebyla, no. Tak tehdy neexistovaly jako ženský holčičí přípravky, jako to vidíš dneska, kam ti chodí Anička, to je prostě... To je možná dobrý jako říct, protože jste na třeba sledují nějaký jako mladší, který to třeba neznají, tak opravdu taková doba třeba jako nebyla. Já, jelikož jsem neznalý, tak netuším právě, jak to tehdy bylo. No takže vlastně normálně si za, zaplula do, do klučičí přípravky, prostě tehdy jako nebyla jiná možnost předpokládat. No si pamatuju, to bylo, že v ujezdečku tam jsme trénovali na škváře, asi pamatuju moje první kopačky, tak to byly přesně ty gumáky. Jako na škváře ještě? No ani jasně, na trávu škváře. vás tehdy? Ne, prostě na škváře. A byla... Pak až později jsme jako mohli trénovat, to myslím, že jsme jako v Dubí vždycky trénovali, ale jako škvárek byl jako... Tam jsme začínali až je ten tvrdý, nasáklý select balon, víš, to, spod... to, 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 že si, Ježíš, to vždycky bylo tím dostat do obliče. <laughs> tak tady tím jsme jako začínali, no. To byla drsná doba. Drsný, jo. A taky se ze mě stala drsná holka, jo. No a to je právě ten dotaz, který tady jako mám v té přípravě. Jak moc ti pomohlo do budoucí kariéry to, že jsi vlastně začínala s klukama? No jako určitě nejvíc, protože já mě se hlavně od těch kluků ani jako nechtělo. Mně se fakt nechtělo k ženským. A mě, to, mě oni si mě ty kluci jako hodně bránili, protože jo, my jsme někdy vždycky jeli třeba někam na turnaj a, a na mě si že vždycky ukazuje hele, tam je ta holka, to je, ona s nima hraje holka. A oni vždycky kluci, no počkej, ona vám ukáže, ona vám dá góla. Takže oni si mě vždycky takhle bránili a samozřejmě, jako oni, tak kluci, že tak jako je, to přeci no, takový rychlejší, tvrdší, tak jako to mě, tak to mě jako hodně naučilo jako, a dalo mi to samozřejmě úplně jako nejvíc. Takže já, i když teď trénuju ty holky, tak já vždycky říkám, zůstanu u těch kluků a potom odpoď až k nám. Takže vždycky jim jako doporučuju, spíš jako dlouho, co nejde zůstat u kluků a pak v pozdějším věku, třeba k těm, těm, holkám ženským. A jak dlouho jsi to táhla s klukama? Nějak do 15. Tak dlouho? S nimi, jsi mě tady ještě, já jsem dostala ještě výjimku, že jsem, to tam to bylo dřív, že nějak se mohlo jenom do 14 let nebo nějak takhle. A pak to bylo jako, že už pak musíš jít k ženským nebo k holkám. No ale jako, já si pamatuju, že já jsem tady teda uh, hrála ten přátelák s, s, teplickýma ženskýma. A já jsem po tom zápase se rozbrečela. Šla jsem za tátou, že jako s nima hrát nechci, že to je prostě strašný. Fakt normálně a táta, no jo, ale už jako musíš. Já říkám, udělej s tím něco, já nevím, já, já, prostě s ním, já tam nechci s nima hrát. No tak jsem pak dostala ještě výjimku jako půl roku, že ještě můžu zůstat vlastně s klukama, No a pak jsem už, pak už jsem teda musela. Tak no. bylo povinné. povinný. No a jak jsi to zvládala, s těmi kluky, ty kluci totiž, jo, já když se na, podívám třeba na žáky, tak ty jako jedou už neskutečný tempo. Um, ty jsi se s nima dokázala jako to tempo jako srovnat, nebo jak to bylo? Hele, jakož moje největší kvalita byla to, že já jsem byla vždycky hodně rychlá. Tak to máš, jako, že jo, pak v tom věku jako poznáš, pak, že jo, ty kluci jsou rychlejší, jsou silovější. A tohle z to mě jako, uh, to byla moje nejsilnější stránka, že já jsem je vždycky předběhla. A já si myslím, že jsem nebyla úplně jaký, jako i páratko, v duelech, jako, že jsem, nebo v souboji, že jsem jako, dokázala taky odstavit. Ale pak si pamatuju, když k nám přišel jednou už pak uh, Rýša Pěnička, tak najednou my jsme furt, žeho, byli takový ty kluci, byli fakt, že měli ještě mlíko na bradě, že to byly ještě fakt kluci, kluci, jako kluci, kluci, ale pak nám přišel Rýša Pěnička. Nevím, si toho pamatuješ, tak to byl prostě kluk jak hora najednou. Tak jako s ním už jsem, že jo, problém jako jako tam už jsem pocitovala, že jako on, když do mě zajede, tak, jako, tak ten má jako navíc. Jo, takže pak už v tom jako věku některý ty kluci, už jako, který byli trošku urostlejší, tak tam jsem jako viděla, že silově... jako... Tak to je otázka jako proporcí, ale co se týče, já nevím, techniky, a vytrvalosti a tak dále. To ne, já jsem vždycky běhala první. Mě jako běhání, a to miluju teda do teď, běhání nikdy, že mě, mě, to nevadilo. Říkám, ba naopak, to byla opravdu moje, jako, moje silná stránka, takže já jsem jako vždycky v běhání, a to, že jsme vždycky běhali jako po lesích, jako a v ty kopce tam a všechno. A já vždycky jako běhala mezi prvníma, no. A jak to kluci snášeli, že... Špatně, některý. Si pamatuju třeba Péťa Beneš, to byla teda brankář. A vždycky, ne, neběhej, prosím, protože když budu poslední, tak pak budu si běhat ještě kolečko navíc. <laughs> takže, <laughs> takže jako některý jako... Někteří jako mě v tom jako podporovali, bylo vidět, a někteří jako jim to vadilo, že jsem třeba jako lepší. A trenéři zase museli být, být, rádi, že jako vlastně děláš motivaci těm klukům, aby jako je neporazila holka, ne? Jo, to, ale tato, on to, nikdy jako, ty trenéři to nikdy jako nedávali jako na ne, jeho, ale ona je holka, budeme na ní koukat jinak. To jako, oni mě prostě brali jako, že ne, jsem... Já jsem to nemyslel takhle, já jsem spíš myslel, že jako to byla vlastně motivace pro ty kluky, aby je ta holka neporazila, takže to vlastně jako zkvalitňovalo těm trenérům ten tréninkový proces. No taky, ale jako nikdy neřekl, hele předběhne vás, Ucka, budete to jako nikdy jako zase takhle jako nebylo, říkám. Mě, mě byla prostě, když to řeknu, tak jako kluka. Jsem byla v klučičím týmu, tak jako tam nedělali jako nějaký, hele, jestli vás tady obehraje Lucka, tak, tak budete tady běhat. Tak a to, jako, tak a to, ne. to jsem nikdy nepocitovala. A do těch 14-15 si byla jediná holka v tom klučičím týmu, nebo se tam protočili i nějaký jiný další holky? U mě ne, v Teplicích ty vlastně nehrála, tam nehrála vlastně žádná jako holka za, za Teplice, za kluky. Ale hráli vlastně v Bylině, si pamatuju, a tam vlastně začínala Míša Čulová, což je teda moje nejlepší kámoška, a to jsem začala jako pocitovat, že říkám, ty to je tady ještě jedna jako holka, která hraje fotbal. No a oni dřív bejvávali, nebyly reprezentace, a oni bejvávali jako ty výběry. Tak tam jsem, že ho taky jezdívali a najednou začala jezdívat i ona a mě to jako si říkám, ja, jak že jo. ona je taky, jako, ona je taky teda dobrá, proto takhle bude hrát taky s klukama a já ji ze začátku moc nemusela, no ale do teď jako my jsme teď jako nejlepší kámo jo. takže my se tomu spíš tak smějeme. A takže takže na, severu, na severu se takhle uh, rodili zdatní fotbalistky. No, je to tak. No, to vlastně Míša taky hrála za, za Spartu, pak i v cizině hrála v Rakousku, takže si myslím, že. No, a z těch kluků, teda, kdo tam byl teda zajímavý, my víme teda, že tam byl mladý Pavel Verbíř, kdo se tam ještě protočil? Tak teď Míša label, že jo, tak ten, myslím, že. Jo, nebo my jsme, já co si pamatuju, tak jsme vlastně jediný dva, který mi. My když to takhle řeknu, se živíme fotbalem, nebo jsme se dokázali živit fotbalem, on se ještě hraje, že jo, Míša. A ten zbytek, tak dřív, že jo, Patrik Lácha, ten byl hodně jako považován za největšího talenta, ale pak mu to nějak nevyšlo, pak tam sklouznul trošku, což byla škoda, protože Pátě byl jako opravdu, jako on byl opravdu šikovný kluk, jako ten to bylo, myslím, že to bylo, co to bylo z repre, to bylo to 19. Vlastně, byl jako... Brába a tady no, jasně, taky taky jako hodně tehdy, no. jak byli stříbrný, podle mě. No. Asi stříbrný, pod, byli, no. Pod, trenérem Řebíkem, no. No, takže jako to bylo jako... Tam se jako myslím hodně, hodně se do něj jako vkládali naděje, že vlastně taky možná byli taky v tepicích v Ačku. Byl, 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 no. byl, byl, má nějaký starty za Ačku. No a pak nějak to, no, pak to nějak padlo. No a ty si teda říkala, že teda, teď v 15. si říkala, že nakonec tam byl pak ten přesun, že jsi šla teda k těm ženám. Byl to jako pro tebe nějaký jako sešup, jako že skok dolů? Jak to pocitovala teda? No, spíš celkově, že ne, ty vlastně jsi celou dobu s dětma a najednou, když těm ženským, a tam byli prostě 30 letý ženský. A já si říkám, že no, mě ty 32, že jo, tak ale v tu dobu já jsem si říkal, že to jsou starý báby. To je hrozný. Já jsem přišla, Jana, já na něj vykala, že jo. Oni ještě jednou mi vykneš, tak dostaneš přes držku. Já to byl takový ostrý, víš. A já říkám, no tak, tak na to může být moje máma, je ona stará. No takže jako to byl skok, že, že vlastně ty ženský byly prostě ženský, že jo. Já jsem nehrál, já jsem byla jako nejmladší ještě. Tak to bylo pro mě takový jako... A já hlavně přišla od těch kluků, od těch pubertáků taková, jako oni třeba, víš, vem ty balony a ty nemáš něco s rukama, vem si je sama, víš, jako taková, jako, no, od těch kluků trošku takový jiný jiný slovník jsem měla. Takže tak jsem se tam musela trošku i pak začít i trošku krotit, no. A ty jsi šla rovnou do Slávě? Nebo Růvnou tam do nějaký no. přes, přestup tady přes, že jsi to... Ne, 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 ne holky já jsem... teplický si rovnou zavrhla potom přáteláku. Zavrhla, no. <laughs> já to jsem se chtěl právě zeptat, jak to tam jako bylo, jestli jako nějaký čas tady jako s ženama, anebo rovnou Slávě. Ne, já už jsem pak rovnou vlastně, já jsem pak šla i do školy do, do, Prahy a pak jsem vlastně šla už rovnou do Slávy, no. Jakože už rovnou střední se potom... Na střední, na střední no, jasně, no, na střední a tam jsem vlastně šla pak k těm ženským, na no, do Slávě. A vlastně tam nebyl, tam teda žádný jako mezistupeň nějaký dorostenky nebo něco ne. rovnou, rovnou ženský a -čko. Rovnou ženský, no. Takže to, to muselo být přece jako opravdu velký, velký, asi, asi šok. Jo, ale bylo to, no, ale jako, jako v tu Dobu, já, já jako jsem to nějak tak, já musím říct, že si to úplně tak nějak jako nějak nepamatuju, ale vím, že když jsem vlastně první taky zápas za slávy, to jsme taky hráli přátelák proti nějaký americký univerzitě a vyhráli jsme asi 20 -0. A já tam dala 10 gólů, tak, se, jak, jsem si jaký říkala, no tak jako jestli to bude takhle, no tak já nevím, no tak to jako úplně asi, nevím, jestli mě to jako bude úplně bavit. Takže tam jsem se jako trošku bála toho, jako, že to, mi to přišlo takový až moc jako jednoduchý. No, ale pak jako samozřejmě ty už ty zápasy pak byly jako jiný, no, takže to jako byly těžší ty zápasy. Já možná se jako zeptám, protože uh, ty jsi vlastně šla, si říkala, do Slavie přímo do Ačka. A u chlapů je to tak, že když se tady prostě nikdo z těch kluků dostane nabídku vlastně Sparta, Slávě, nedávno chaloupek, tak ty to je prostě nějaká jako věc, to je opravdu něco se stalo, ten hráč je fakt jako dobrý, teď se ještě musí jako prosadit, má z toho takový ten pocit, jaký jsi měl ty pocit, nebo já nevím, jak to tam probíhalo, jestli automaticky Slavě řekla, jo, tu bereme, nebo jak to vlastně probíhalo? No, se na mě vlastně šli kouknout, to jsme hráli v Praze s motorletem, si pamatuju, a vím, že se tam na mě, o mě teda měl zájem ještě Sparta. A mě se teda vozvala dřív v Slávě, a já jsem dřív byla, že jo, Pavlína šťastná, nevím, jestli vy znáte, asi určitě. Jo, nebo tak, já, jo. Ale jo, tak. Mám tam tak, mám jo, tak, jo. tak Pavlína šťastná, že jo, která vlastně hrála, hrála za Spartu, tak to byl takový můj, jako můj idol, že jo. A já jsem vlastně chtěla jít v jejich stopách, takže taky Sparta a potom do ciziny. No, takže jsem spíš jako jsem si říkal, je, kdyby se mi vozvala Sparta, tak jdu. No a mě se vozvala Slávě, no a potom se mi vozvala Slávě, tak já už jsem to měla podepsaný ve Slavě a pak se mi vozvala Sparta. No, ale jako nějak jsem to, jak samozřejmě rodina, že jo, tak jako pyšnost, že jo, že jdeš do Prahy a jdeš do největšího klubu, jo, v Praze. Ale to jest, jako pro mě to bylo jako samozřejmě nějaký čest, ale nějak jsem to úplně jako. Mně se jako fakt o těch kluků jako nechtělo, musím říct. Mně se fakt, já jsem bych nejradši jako ještě do teď tady s chlapama. Ne, to si dělám srandu, ale jako fakt se mi prostě o těch kluků nechtělo. Jsme měli hlavně i dobrou partu a mě to tak nějak jako vyhovovalo. No. A bylo tam nějaký vůbec jako vyjednávání o tom přestupu? Jakože jestli si za tebe vůbec teplice něco tehdy řekli, protože vlastně tam nebyla jako jiná možnost, ty už si tady jako pokračovat nemohla, tak já vlastně vůbec nevím. Já jak myslím, je, že, je ruda, stojím. že to mi něco vysvětlí, že, že něco jako teplice dostali, ale jako za tu dobu to bylo nějaké, to bylo nějaký jako kapesný, jako už si nepamatuju. To se musí zeptat Rudy, já už si to nepamatuju. Ale myslím, že Ruda to ví, já už, ale ta už jako, ta už si to moc nepamatuju. No. No, ale nicméně ten přístup je to úplně nic jiný, než u těch chlapů. To znamená, že za prvé ty jsi byla trošku nešťastná z toho, že si vlastně opustila ty kluky, to je jedna věc. Ale druhá věc, neměla jsi tam třeba takovou tu trému, ale, na druhou stranu jsem ve Slávi, teď se budu muset jako prosadit, budu se muset nějak ukázat. Nic takového tam nebylo? He, jako co mě kluci naučili, mě mít, mít ty sebevědomí, víš, že si prostě musíš věřit, a když máš nějaký cíle, tak si prostě zatím běž. A já jsem jako se toho prostě nebála, pro mě to byla výzva, já jsem se jako nějak toho nezalekla a nezalekla jsem se holka tady z Dubí, jako že bych se zalekla Prahy, to taky vůbec ne. Že jo, jdeš tam přeci jenom sama, takže jako já jsem si říkala, že se to nebála, a naopak jsem se na to těšila, jak se dál budu vlastně rozvíjet. A když jsi tam šla sama, tak byl čas na ten třetí poločas. No, tam to trošku začalo. No. Tak tady s ženskýma, <laughs> že jo, najednou jako ty už nejdeš jako na limonádu, že jo, to je vše jako pak, pak že jo, je to takový jiný, no. I vyslávi slávy. <laughs> Vyhraješ, jdeš na třetí poločas, prohraješ, musíš to taky bořešit, že jo, no, taky třetí poločas. Musíš takže ten kolektiv, Musíš to jo, utužovat, objekt, no takže tak. my jsme furt utužovali, no. Ale, jak, Ale jako tady, s normou. Tak a já jsem chtěl říct, jak to pak třeba ovlivňovalo jako školní docházku a výsledky ve škole a tak třeba. No školní docházka, jelikož já měla individuál, takže jsem jako reprezentant, tak ty máš automaticky dostáváš individuál. No a průse největší byl to, že já byla na intru. No a tam jsme samozřejmě byli s lokama a s fotbalistkama, že jo. Takže to nastávaly naše rána asi takový, že někdo se probral a nejednou. Dneska ne. No a jsme třeba do zoo, no. Jo, takže jako do zoo. No třeba, jako prostě dělat nějakou jinou aktivitu radši, než aby jsme šli do té školy. Ale jako mám, jo, maturitu jako v pohodě, s prstem v nose, jo. Ale jako prostě nebylo to, že bych jako... Prvák dobrý, ale druhák. Tam jako nastalo zlo. A když jsem říkala mámě, pak říká, mám, já ti musím něco říct. Jsem jako chodila, promiň, někdy jako za školu. A ona si myslí, že jako jsem to nevěděla, jo. <laughs> Takže jako věděla, že jako neříká, já jsem úplně jako slušný dítě, jako nebyla, jsem to zlobivější, no. Moje ségra je ta hodná, já jsem taková, takový trošku ten... Já jsem měl docela jako přísný inter, jako tam se nás hlídali, jestli jsme už odešli do školy, neodešli. Já taky, ale my jsme se ale uměli jako docela dost dobře jako tam v tom umět pohybovat. Jako jsme to jako fakt uměli. Aby jsme třeba řekli, máme dneska od a jo, tak jo. Dá se jako zase tak jako nekontrolovat. jsme se jako docela uměli dobře lhát, no. A tak jako proskákala z to teda skrze ty čtyři roky. Jo. Dalo se to teda. Jo, dalo se. Tak ještě sportovní školu, ví, no tak jako tam každý druhý sportovec, ví, tak <laughs> <laughs> Asi ne. jsi nebyla nejhorší to. Ne, já nebyla nejhorší, já měla, ten měla docela student, ještě, já měla ještě dobrou docházku. Tak tam byly ještě le, lepší síkřivy, To Tam byly lepší, jo. No. No ale přeci my jsme o, toho to fotbalu teď trošku odběhli, ale kdyby teda měla ve finále jako porovnat vlastně tu, ty si hrála žákovský republikový soutěže tady za kluky a přešla si vlastně do Slávie hrát ženskou soutěž, ty si říkala o tom prvním přáteláku, ale jaký byl rozdíl vlastně mezi tý, tou jako ženskou první ligou a, a tou žákovskou soutěží, kterou jste tady u Upřímně už tady to jako nějak úplně nepamatuju, jako jak ten začátek úplně jak jako probíhal, jak to bylo to už jste taky přece jenom nějakých 15 let, jo, že víc. Takže já už si to jako moc nepamatuju, ale... No a ale možná jako porovnat? Jako, že zpětně s odstupem jenom porovnání v čem, jestli ta hra byla třeba v něčem jiným pomalejší, rychlejší. Ne, jako nebo jestli... fakt musím říct, že já si to fakt jako nepamatuju. Nebo jestli u toho se víc táhá za vlasy. No, ne, jako nebyla. Ne, já nevím, fakt teď bych kecala, už si to fakt jako nepamatuju. Fakt je to už já už jsem asi teda fakt stará. Už si to nepamatuju. <laughs> fakt se to nepamatuju. Fakt si nevybavuju, jako, že jsem teď jako, jaký pocit to byl, nebo jako, jestli to, to už to fakt stará. No, hlavně Nebavuju. jako v té uh, ženské soutěži asi velký rozdíl, jestli hraješ se Spartou, anebo jestli hraješ když to tak řeknu blbě, jak si se všemi ostatníma těma týmama. A tak dřív tam, že, nebo to je jako do když teď vidíme Českou ligu, tak jako to byly vždycky zápas jenom ze Spartou, tam trošku vždycky vykukovalo Slovácko a pak ten zbytek, jako to bylo opravdu, že se jako věděl dopředu, že vyhraješ prostě jako 10-0, 5-0, jako. takže jako to byly jako fakt Sparta a Slovácko byly jako jediný zápasy a pak zbytek a bylo to tak, že jste se opravdu třeba tady na ty zápasy jako speciálně připravovali tři týdny dopředu, že jste věděli, že ty dva zápasy mezi tím jako ne, to ani ne. jako v klidu. Ne, ty, přípravy byly tak nějak stejný, jako na všechny zápasy stejný, jestli na tu Spartu možná, tak ta Sparta hlavně dřív jako hodně dominovala, to byly jako uh, byly opravdu jako tam, že hrála Kačka do jako ty měli fakt jako hodně silný tým, takže to bylo jako proti ním opravdu těžký, ale nějak úplně extrémně jako nějaký extra přípravy. Hlavně v Česku dřív jako nebývalo úplně nějak, že bychom se takticky připravovali. Pro mě to bylo, když ten skok pro mě, když jsem šla do ciziny, tak tam najednou začalo, jako opravdu jsem, že jsem se učila taktiku. Poprvé snad mi přišlo. To je v Česku, to jako tak nějak jako, se to nějak úplně jako extrémně neřešilo. To bylo Klasika 4-4-2 a tady... jedeš. Jo, a nějak jako se to úplně, to, to, ta, taktika nějak tady jako nedrilovala, no, jako v cizině. Tady to bylo, kopnem ti to dopředu. A, a my se pojem radovat. No. <laughs> no. ale vlastně po, po nějakých, a nevím, kolika letech ve Slávii pak přišel teda asi, já nevím, jak, jak se to bere v ženském fotbale, ale jako přestup mezi Sláví a Spartou v Čechách jako není úplně takový, že by, že by se to bralo jako dobře, tak jak to, jak to je v ženském fotbale takovýhle přesun? Já si že vemu takhle, tak já jsem byla takový ten první průkopník, jako že teda jsem, nebo tam byli i přede mnou, ale jako u mě, mě to přišlo, že se to fakt těžce snášelo. Ale já jsem ten klub jako na to připravila, že opravdu, a to nebylo nic proti jako slávy, já jsem v tom klubu byla spokojená, akorát jsem cítila, že prostě dál nerostu, já jsem potřebovala těžší zápas, já jsem potřebovala hrát ligu mistrů. A v tu dobu my jsme prostě vždycky um, vítězila Sparta, my jsme prostě ne, jsme nehráli ligu mistrů. Takže jsem chtěla udělat ten krok a ještě vlastně uh, si zahrát tu ligu mistrů. A nebylo to opravdu nic proti Slávě, nic proti holkám, ale jako těch se to snesla, jako snáší to i jako doteď. Že normálně mě jako některý třeba, no nebudu jmenovat, tak tam mě úplně třeba nenávidí jako. Tam jako nemůže přijít na jméno. No a jak to tam jako vzniklo? Ty jsi sama o to požádala, nebo přišla nabídka? Jak to vlastně tam bylo? Ne, tak mě jako musím říct, že mě jako každou, každý rok, každou sezónu, mě to byl v tu dobu, byl jako dušan Žovinec, který mě jako bombardoval opravdu každý jako rok. Pojď, k nám do té sparty. A ne, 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 ještě ne, ještě ne a jako nechtělo se mi. No a najednou, fakt jako každý rok vždycky mi volal, nebo vždycky pojedáme si jenom kafe a vždycky se mě snažil přemlouvat. No a pak to nebylo ani ukecání, ale jako pro mě fakt opravdu táhle, jako ty zápasy. Oni hlavně hráli hodně mezinárodní zápasy, jako kvalitní. Tak to mě prostě potom bavilo. Říkám, já potřebuju tu změnu a pak bych chtěla jít ven. No a to mi jako pomohlo, ten přestup do Sparty mi prostě pomohl, tam jsem byla sice jenom rok, ale zahrál jsem si ligu mistrů, tam se mi dařilo střelecky, e, jeli jsme na turnaj, kde jsem vyhrála taky nejlepšího střelce a najednou se to prostě, nebo se mi vozívali Wolfsburg, vozívala se mi prostě nej, nejlepší kluby, kluby z Evropy, jo, z ciziny a já říkám, no já vím, že ty mi tam ten zbytek, že mě nesnášejí z tý slávy některý, ale jako pro mě to byl opravdu jako nejlepší krok, co jsem já mohla udělat v mý, v mý fotbalové kariéře. No a ty si vlastně stihla si za rok teda ligu mistryň, stihla si titul a pohár ve Spartě, mm -hmm. se nepletu. A vlastně vy, vysněná meta teda zahraničí přišlo fakt jako asi nejrychleji, jak mohlo. Teda v přišlo případě. to hned, no vlastně hned potom vlastně roce po té tý, po tý Spartě. No se takhle, mě se v té slávy taky ozývaly nějaký kluby, ale musím říct, že to jako nebyly úplně nějaký, jako, že, bych si, jako, že bych na to nějak slyšela, jako to bylo ký, jako nic moc. No a pak opravdu prostě potom, potom roce v té Spartě, tím myslím, že jsem byla i nejlepší střelec potom ve Spartě ten, za ten rok, tak jako najednou jako to bylo docela, bylo to docela pak jako velký rozhodování, no, kam. A vlastně bylo to krátce po tom, co něk... ty jsi tady zmínila, Pavlínu Šťastnou, já nezávisle na tom, jí tady mám taky zmíněnou, uh, že vlastně ona prošla několik těch zahraničních angažmá, takže to byl přesně ten příklad, jako který ty si chtěla následovat, protože ona taky vlastně ze Sparty potom za těch deset let, tuším, propendlovala Ameriku, Švédsko, Německo. Tak můj, jako od začátku, už byl celkově jako cíl já chci jít do ciziny, protože v Česku se uživit už fotbalem jako nedalo, nedá, nebo teď už si myslím, že dá. A byl to můj cíl, že prostě já chci jít do ciziny, chci si vydělávat fotbalem a chci si tím živit. Chci být prostě profesionál. No a najednou no, podařilo se mi to. No. Uh, a jaký teda bylo to rozhodování? Jaký tam byly na stole všechny nabídky tady v té době toho přestupu? Tak hodně jako z německých, a tak ty nejzajímavější, nejzajímavější to byl ten Wolfsburg, tak pro mě, že to byl Wolfsburg, nevyhrával neustále ligu mistrů a, a ligu v Německu a v tu dobu byla opravdu německá liga ta nejkvalitnější a já jsem jako do Německa taky chtěla jít, nejenom, že tam byla Pavlína, ale opravdu v té době to byla prostě nejkvalitnější liga, bylo to, bylo to německá a švédská v tu dobu. A ten Wolfsburg, tak já na to slyšela, a říkám, no tak, uh, mě, mě bylo, jakých 19, 18, 19. No a jsem to jako doma pak probírala, tak říkám, tyho Wolfsburg, tak že od nejlepší, nejlepší tým, tak tam, tam chci. A pak jsem se ještě jako s jedním agentem, který jsem pak dostal vlastně od Martina Hrličky, tak ten mi jednoho doporučil a ten mi, ten mi vlastně poradil, hele, zkus, do Německa, zkusila ten nižší trošku tým, trošku se rozkoukáš, očicháš si to a pak prostě se ti vozvou určitě. No takže já jako jsem úplně říkám, je, tak já nevím. No ale rozhodla jsem se vlastně, šla, šla jsem do Dusburku, kde to nebylo úplně jednoduchý, to bylo opravdu jako najednou že jo, já jdu ze Sparty, ze Slávie, kde jsme furt vyhrávali. A já jednou přijdu tam a my jsme prostě třeba prohrávali. Já jsem, já, já jsem najednou pocítila i co je jako prohrát. Já za celou jako fotbalovou kariéru v životě pomalu i s klukama. My jsme byli dobrý, my jsme furt, jsme furt vyhrávali. Tak najednou já jsem se naučila, jako je co, Ježíš prohra. A já neumím prohrávat. Pro mě to bylo jako hrozný období. Jo, a my jsme byli opravdu, jsme tam vždycky bojovali jako o záchrany a takhle. Ale, ale jako dalo mi to hodně. To byly to těžké roky, dva, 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 roky jsem tam byla, ale jako dalo, mi to, dalo mi to hodně. Já totiž tady mám citaci z tvojí anglické Wikipedie, kde je After two tough years in Duisburg. Takže jsem se tě chtěl zeptat, jestli to opravdu byly těžké roky v do, Duisburgu do, do. a ty jsi, to, ty jsi to sama teď zmínila. A jak jsi na tom byla třeba s Němčinou? Hrozně. Já, já jsem maturovala z Němčiny a to jako školní Němčina, tak je, to, je, to je jako dobrý den, jak se máte, že jo? A to, a to bylo všechno. A já jsem tam přišla s tou školní Němčinou, oni najednou začali mluvit Němci a já úplně já mu nerozumím, co, jako, co říká. Takže jako tři měsíce, jako, to tam to taky říkám, očicháváš si to, jako zvykáš si a pak, jako, pak dobrý, no. Tři Potom měsíce, to, te... to, stačí. No, jako pak jsem tak nějak, jako, jsem už to tak nějak, jako pochytila, jako Je. že už jo, ale jako nebylo to vončo, ale jako, pak už jsem jim jako hodně rozuměla, nemluvila jsem úplně dobře, no a pak se, tam jsi sama, tak se prostě rozkecáš, no. Takže tři měsíce se učila německy a pak se začala učit taktiku, nebo? Ne, no, já jsem se německy ani neučila. No, jako... jako... myslím, že se schytala a pak se začala učit tu taktiku, nebo jak to... No, jak já jsem se učila hlavně jako ty, ty základní věci, co oni nejvíc jako používají, který já vlastně budu k tomu jako fotbalu nejvíc potřebovat. No a pak, pak přišel ten zbytek jako ty němčiny, takže jako dá se říct taktiku, jsem se takhle učila jako německy první, abych to pochytila, abych věděla, co po mně chtějí. No a a jaká byla teda ta největší taktická změna oproti českému 4-4-2 a dál to neřešíme? No střídali jsme, že jo, styly hry a najednou prostě, že my jsme, já byla v Česku zvyklá neustále napadat, tam jako nebylo, že bychom jako zalezli, to, to no, jako proč, jo, když vyhrávají 10 a proč někam zalíst, no, tak najednou že jsem se učila prostě, že najednou od půlky se prostě musíš pohybovat, že jo, doleva, doprava, a tak to byl pro mě opravdu jako z, jako nový, fakt opravdu něco nového. Já jsem to fakt neznala. Jsme furt prostě jeli a celou dobu jenom jako dopředu, že jo, a napadáš a rovnou vyhraješ balon gól a znova balon na půlku a jedeš znova. No a tam najednou se zatáhneš a jedeš autobus, posouváš. A mě to jako lákole, nejednou, že já jsem, jak jsem, já jsem se musela jako brzdit, protože nejednou já to viděla vždycky. A oni, ne, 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 ještě ne, ještě nesmíš, musíš čekat, musíš se posouvat. A je, ty tady se budu posouvat. Ja. A je, nic takového si nezažila ve Spartě, když se tam hrály i poháry evropský? No pak, jako to bylo i v té Spartě, ale říkám, jako nebylo to úplně jako taktika, to bylo opravdu, mě jako přišlo, tady máte jako dřív, jako opravdu, holky, tady máte balón a a pojďme vyhrát ten balon, pojďme zkusit dát do, do branky jo? Nějak, nějakým hlavně, stylem. Hlavně ona, ani ta Liga mistrů nebyla skupinová fáza, ne? Tam ne, to ještě normálě, nebylo. Takže ono no. těch zápasů taky nebylo nějak. Nebylo to moc, no. Hodně, takže aby to jako vyloženě no. za ten rok nějak jako navnímala, nabrala. No jasně, no. no tak co všechno ještě tam bylo pro tebe nový vlastně? Jako v té cizině? No. No tak, tak samozřejmě řeč, že jo, tak tu se musíš naučit taktika, najednou to, že e, ty nemáš jako čas na to, že když si zpracuješ míč, tak si můžeš ještě vypít tři kafíčka, a, pa, a, tak to nebylo, že jo, ty najednou, já jsem dostala balon a najednou to byly tři, takže najednou ta rychlost a najednou to, jak tě začnou napadat a, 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 prostě bylo to všechno rychlejší, najednou, já jsem si jako říkala jako po dvou týdnech, tě říkám, tě, co tady dělám, tě, to, je úplně, jako, tě, to je, úplně, jako, to je úplně nebe a dudy. A pak si ale zvykneš samozřejmě na to tempo. Jako, když jsem šla do Bayernu, tak to jsem si myslela úplně jsem na kolo toči. To bylo úplně, já říkám, no co tady dělám, ty jo. na to vůbec nemám. Bo fajn, já jsem se snad dva týdny dotkla ani balónu. A, A, pak už to bylo lepší. Jo, já jsem chtěl říct právě, ale jak se s tím jako pracovala, jako jestli jsi ale i tak říkala, ne, ještě chvilku vydrž, nebo jak jako psychicky. Jo. No mentálně, jako i, i v té že jo, i samozřejmě v tom Německu, tam jsem se začala učit, co je to vlastně jako sportovní mentalita nebo celkově, nebo ona začalo to, když jsem šla vlastně do Německa, tak pro mě to nebylo už jenom jako jednoduchý v tom, že vlastně mě umřel, mě umřel taťka. Takže já jsem tam šla sama a nejednou jsem úplně neprožívala, já byla zraněná, taťka umřel a samozřejmě, no prostě umře ti táta, tak to neprožívalo, není to jednoduchý období a já jsem, jak jsem to říkala několikrát, já jsem můj problém jako se snažila řešit alkoholem, což jako nebylo jako úplně ideální no jako to se možná kolem to jako nevyřešíš a já byla zraněná, no, tak co potom, jsi tam sama, no tak to vyřešíš tím, že si jako dáš tam nějaký pivko. No a pak je nejednou uh, začalo to, že jsem začala se bavit se sportovním no, s psychologem a já jsem ale k němu jako nechtěla říkat, nejsem nějaký blázen nebo co. To, si jako každý vždycky myslí, ano, ano, jako když ano, ano. někdo doporučí jako mentálního trenéra nebo takhle, že no, nejsem přeci blázen. No ale pak jsme jako začali takhle spolu spolupracovat a to byl jako krok, který mi vlastně jako strašně pomohl jako v mojí fotbalové kariéře. Pravda je, že ani uh, na prvologový vlastně scéně chlapský tady taky nemáme přímo člověka, který by takhle mentálně jak řešil. Měli jsme naposled v roce 2009 o tu Fleischmana, vyhráli pohár. Možná bychom jsme potřebovali. ale taky je to, že tam je vlastně i člověk, který mentálně pomáhá teda těm lidem. To je asi taky obrovský rozdíl teda. no, to my jsme třeba i když to bylo v Bayernu, tak my jsme třeba opravdu každý měsíc, i když se jako dobře nebo tak, neměl s nějaké problém, nebo tak, tak každý měsíc jsme museli chodit prostě k tomu mentálnímu trenérovi jenom prostě pokecat. No, to není na škodu. Jako no. Častokrát potřeba dostat věci, které si myslíš, že tam ním můžou zůstat, ale... No, přesně tak, no. A pomáhalo to? Pomáhalo, no, pomáhalo. Hodně mě to naučilo a já, já už jako, Teď, když vždycky vidím, uh, vidím i teď třeba holky, co já trénuju, mladý holky, tak těm taky prostě vždycky doporučuju. Jako běž fakt tomu mentálním trenérovi, když si myslíš, i když jsou jako nejlepší ty holky a daří se jim, jsou prostě, že v tomhle věku ještě já trénuju holky od 15 do 19 let, Říkám, věš prostě, i když jako se cítíš dobře, zkusí najít nějakého mentálního trenéra, který ti prostě pomůže. A je to opravdu jako jak, jak fyzioterapeut. Ty vlastně jak fyzioterapeut musíš se starat o své tělo, tak mentální trenér se stará o tvoji, o tvojí mentální pohodu. O hlavu. o hlavu. A to pak hlavně asi nejvíc pomůže i na tom hřišti v tom jako krizovém momentě, kdy jako člověk opravdu musí přepnout na nějakého mm. autopilota, si myslím, já jsem byl psychopat na golfu, takže já to naprosto chápu. To no, golf hrát nemůžu, to, to <laughs> naprosto tě rozumím. Takže ne, je to no, tak. Proč můžeš hrát golf? Dobře, já jsem takový trošku nerváček, takže to byla jako největší vždycky naše téma. Já třeba, že jo, když na branku a uh, mineš. No a také pro mě to nebylo jako je, nevadí, stane se. Tak já jsem použila veškerý vě, vě, náš český slovník, že jo, z prostých slov, když jsem se vybouřila, a pak. Uh, jsem se uklidnila, no, ale pak jsem se jako naučila, jako okay, musí se soustředit na další šanci a ne jako promarnit životu, protože a vy znáte náš český slovník, že jo, než, než, využije všechny naše zprostí slova, no, tak to trošku taky trvá, že jo. Není nikdy na YouTube nějaká kompilace? Do jednou v Německu mě to tam ujelo, a bylo to právě, ale tak Němci se samozřejmě tomu nerozumějí, ale je tam a tam jsem jela, já říkám, a pak jsem si to ale jako uvědomila, říkám, ty Luci, já se, že jsi žena, tohle jste jako opravdu, trošku by se změla krotit, jak už jako pak jsem si jako i trošku začala trošku krotit, jakože to jako není úplně. Jakože i v Německu si to všimli, tak jako dali tu kompilaci tady toho tvýho nadávání, no, že přeložili, ne? Ne, ne? ne, oni o tom nevěděli, oni tomu nerozuměli, že jo. Ale já jsem pak viděla video, že jo, sestry z našeho tréninku a já tam nedala nějakou šanci a nedou jako z pozadí, že jo, a to tam jelo? No, k, tomu a... mám, k tomu mám dvě věci. Holky Kordovic, že si kaznili jako nejlepší golfistky na světě dneska. Hrajou sice za Ameriku, ale nadávají zásadně česky. A občas jim to ujede v přenose. A to jsem možná někde Ano, to, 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 je to je úplně to... skvělý, To <laughs> je ad jedna. A Ad dva, uh, výhoda, že se zledal na ten tenis, protože tam mají rozhočí uh, seznam z prostých slov i vždycky v jazyce těch daných hráček, aby je mohli jako dát jim trest za to, když jsou zprostý na tom, na kurtu. Jako v tenise se trestá za to, že ču... No ne, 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 si to, nedávám, ne? třeba na rozhodčího a tak, obecně jako ne, neměl by si tam být takhle vulgární a mají maj dokonce nějaký jako shortlist těch největších nadávek v tom jazyce, hmm. aby si na to dávali bacha. No a Takže vlastně jsi... fotbal dobrá volba. A mě se to jednou už jako vymstilo, protože já jsem, jsem nějaký přátelák, no a nějaký rozhodčí, nějaký chlap tam byl, ale on byl na půl Čech. No a já jsem, on mi tam něco písknula, no a já jsem se na něj vyřádila a najednou otočka, a on já ti rozumím, takže šup kartu. No, takže říkám, je, tak OK. Já jsem si říkal právě, že i, jestli tohle to bylo při tréninzích, nebo jestli i přímo při zápasech. Při zápasech taky, jako tam jako taky, no. Já jsem jako, jako na hřišti, já, já si myslím, že jsem uh, milý, hodný děvče, takhle, ale jako na hřišti, to je prostě jako sekec, no. Přepne. Úplně. Mé blázen. Já vždycky říkám, co leží, neběží. Jako. A tím jsem se řídila vlastně celou moji fotbalovou kariéru. To říkal hmm. pan Serman. nevím, jestli <laughs> to tady říkal verba, ale pan Serman tohle rád používal. A, a jsi taková, já teda přeskočím teď, protože k trenérské kariéře se dostaneme, ale jsi taková jako trenérka. Jako, já jsem se nezmínila jako člověk i jako trenérka, ale samozřejmě Uh, mě nesmíš jako naštvat, ale já mám naštěstí, já trénuji holky, které poslouchají, mě řekneš opravdu jednou, max dvakrát a oni to, oni, oni hned to udělají. Ale jako když jo neposlechnou, tak na mě poznáš, že musí začít poslouchat. Já když zvýš, zvýším hlas, se ptej ségry, tak se trošku máš jako bobánky potom už. No tak jako holky taky poznají, jako tak jo, tak už musíme být v klidu, nebo ona, se, ona už je rozlobená. Ale to se na to trénování zase jako hodí oni aspoň rychleji poslechnou, než kdyby, kdyby, si byla asi na ně trošku jako měkčí. Hladila je to ní. No to já nejsem, no. Ne, jako já, jsem, já, já jsem takový, tak já jsem samozřejmě kondiční trenér, jo, já nejsem jako hlavní trenér, takže já jsem ten, že z holek si dělám srandu, mám rád, když si země dělají nějaký, nějakou tu srandičku, takže, ale jako říkám, když neposlechnou nebo něco, nevím, zapomenou, balony nafouknou, nebo tak to poznají. Používáš uh, oblíbené heslo našeho uh, kondičního trenéra Venci Poláka, udělám ti úzel na páteři. To ne, ale že budou běhat šestnáctky a to jsou jako, uh, to jsou, že od vápna k vápnu a to vědí, že to je jako se mnou, to je zlo. To nechtějí. Na čas, ale no, to jako, to bolí, jako, to bolí. <laughs> a nicméně zase jsme trošku odběhli, ale vraťme se, vraťme se ke kariéře v Německu po Duisburgu přesun do Jeny, a tam už se pořádně rozstřílela, jestli statistiky neto, ne nelžou. Tam se mi to povedlo, no. Tam jako to byl pro mě dobrý krok, protože uh, že já jsem se jako trápila v tom Duisburgu, to bylo jako, jako fakt trápeníčko, jak po fotbalové stránce, ale celkově jako nám se nedařilo prostě ani týmu a nebylo to úplně vončo. Tak se ozvala Jena a mně se to prostě líbilo, mně se líbilo to město, ten trenér hlavně, ten byl úplně skvělý a ten mi jako nejvíc pomohl jako se znovu jako vyšplát na tu, na ten vrchol zpátky, no. A bylo to dobrý angažma i to, že jsi to měla poměrně jako blízko domu třeba, že si mohla tady dorazit? Bylo to dobrý, akorát ty, jelikož jako už jsi profesionálna, tak ty nemáš jako, nemáš ty moc nemáš, volno. nemáš moc volno, jo. Takže to bylo, že třeba naši jako jezdili třeba občas za mnou, ale jako nebylo to, jako bylo, myslím, že dvě a půl hodiny to bylo jenom, dá se říct, ale ten čas na to nebyl. Takže já jsem vlastně nemohla jako jezdit po zápase, protože my jsme měli zápas a pak jsme museli hned trénovat. V tom Německu jako nemáš úplně jako volno, tam jako opravdu tam jedeš. Full trénuješ, full trénuješ, no. A chtějí výsledky, tak to je asi jako pochopitelný, no. no a po <laughs> angažmá teda v Jeně, tak přestup do Bayernu. Tak ty už to tady nakousla, že jsi si připadala, jako co tam dělá. No. Že jaký to je, když děvče tady uh, z Dubí přijede, přijede na… A měli jste vůbec, jakoby, kde jste měli to, kde jste měli jako ústředí toho ženského úseku? No nám vlastně postavili nový kampus, takže vlastně já jsem uh, začala hned vlastně tam trénovat, takže pro mě to bylo holka, která začínala na škváře najednou máš tam asi, já nevím, kolik tam je, deset hřiš, nebo já nevím, kolik ještě možná víc a máš, máš v, máš saunu, máš tam výřivku, máš tam, několik fyzioterapeutů, fyzioterapeutů maséry, jo, máš tam najednou úplně komfort, že se cítíš opravdu jak princezna. Jo. Takže to pro mě normálně bylo jako rozkoukávání, si já říkám, že. to je, já žiju opravdu můj sen, to bylo opravdu první, jsem tam vešla, najednou ten znak, že jo, velký Bayernu a všechno nový tam, tak já úplně wow, já jsem tady. A jak moc jste se tam potkávali jako ženský a mužský tým? My jsme byli rozdělení, to byly kluci, chlapi byli třeba, ty měli jako na své straně, říkám, to bylo pro nás a pro mládež, je vlastně ten kampus. A s chlapama jsme se potkávali, třeba když jenom něco jim tam třeba předělávali, tak tam trénovali s náma ale jako moc úplně extrémně jsme se jako nepotkávali, ale když už tak třeba jako uh, ty mladý jako taková klasika, tak ti ani nepozdravej, ale ty starý, tak ty byly jako třeba Miller, ten byl ten, byl, ten je úplně skvělý. jako, ten za náma šel, ten si šel k nám sednout na jídlo s náma v obě dva, ten byl jako ten jako fakt úžasný. No a jak vůbec dneska už je běžný třeba uh, v marketingu těch klubů v Premier League, kde teď je ten ženský fotbal na vzestupu, že se hrozně moc využívají i ty ženské týmy pro nějaký promo toho klubu a tak. Tak jak to bylo tady v té době vlastně, vlastně, v tom Bayernu? Tak jste, byli jste jako tváře, které se objevovaly prostě po městě a tak? No, bylo to, no. Tak jenom celkově, je. třeba v Věně, tak tam bylo, já si měla jednu, vždycky jsem chodila na snídani, tak tam byl jeden ten šéf, tý, tý vlastně tý jeho restaurace, tak tam to bylo malinký městečko, takže nás tam samozřejmě poznávali. A ten byl vždycky, jako říkal, že když dám góla, že budu mít snídaně zadarmo. Tak proto vždycky... jsi no, jsem se rozstřílela. Já jsem se rozstřílela, mě lákali ty snídaně zadarmo. Takže ten, a tak Jena byla taky, jako tam, tam nás hodně poznávali. V Bernu samozřejmě to je větší město, taky, že třeba si byl někdy jako na jídle a najednou, na jako to bylo taky víc. Jako cítíš víc tu pozornost, no, víc, víc, víc média se o tobě začnou jako bavit a, a je to tak, bylo to jiný. No. A využíval vás ten Bayern i pro nějakou jako marketingovou komunikaci toho klubu? Jo, jako některý jo, některý holky jo, jako aby to tak nějak jako fungovalo, nebo se to víc jako propagovalo, že jo, samozřejmě i ten ženský fotbal celkově, tak, tak se to taky takhle občas dělalo, no. A zahrali jste si na v Allianz Areně vůbec? Teď hrajou holky, já jsem, já ne, jsem neměla ne. tu možnost, ale holky tam už teď jako normálně hrajou, no. No a když tam vlastně jako nastoupila, o, tam byl teda jiný úplně mediální přístup, to znamená, že ty jako nová hráčka začaly s tebou dělat rozhovory, bylo to pro tebe třeba taky zase trošku nějaký jiný, nebo už si byla zvyklá na nějaké rozhovory. Ten začátek, jak já celkově, jako, no, asi jak to má každý, že jo, tak ty začátky úplně nejsou s rozhovorem, a když vidím ty vždycky zpětně, jak si říkám, že Maria, slovní zásoba celkově, stydíš se, že jo, nemáš to, tak pak samozřejmě. Musím říct, že třeba s Bayernem nás učili, jak máme komunikovat uh, s novinářema. Dokonce, tam to Aha. bylo a tam to třeba bylo, že jsme, než si nás brali, tak tam třeba i bylo to, že co můžeme říct a co nemůžeme říct. Takže oni nás vlastně učili, jak máme mluvit, mluvit se s novinářem. Takže to bylo pro mě jako novinka třeba v Bayernu. To je docela zajímavé. A bylo něco konkrétního, o čem jste jako nesměli mluvit? No tak tam, bym, třeba, tam by, tam se, něco dělo třeba v klubu, že věděli, že třeba nevím, trenéra vyhodí, tak tam třeba o tom, hele, o tom zase nesmí mluvit. A, uh, no a, teď, teď si zrovna jako nevybavuju, mě jako zrovna třeba napadla tato, ta situace. Jasně, jasně. Takže tady ty, které by mohly být jako kontroverzní no, a jasně, podobně, abych. tak, tak, tak to je rychlej, rychlej, brief před těma, před těma No. A prostě, no. no. Tak já jsem si říkal, právě, si to bylo pro tebe něco nového, že najednou se musel nikde víc ukazovat před foto, fotografama a tak dále. Nevím, jestli jste něco možná natáčeli i. Jo, jako bylo to pro mě. A já musím říct, že já nejsem úplně, já to nemám úplně ráda. Jako já nemám ráda novináře, já nemám ráda úplně mluvení před kamerou. Samozřejmě jako já, že uh, kapitánka repre, tak to se mus, tak musíš formulovat. Uh, jako ne, že jako já jsem to nevyhledávala, mě to jako úplně jako nelákalo. No a že bych se některý holky, se v tom úplně vyžívají, ale já prostě, já si to jako odbiju, dobrý, ale není to úplně, že bych jihu, tak uh, musím natáčet podcast dneska. Ne, dělám si zrandu. Chci tě říct, <laughs> o to víc jsme rádi, že jsi přišla k nám dneska teda. No, zatím ti to mluví dobře. Jo, já ji se rozpovídám, tak, tak jedu pěkně, no. No, možná se jenom zeptám, teď mi jako napadlo, uh, vzpomínáš na svůj první rozhovor v Němčině? Jsi říkal, že Němčinu se musela nějak učit. Vzpomínám. Jaký to bylo? <laughs> Hrozný, tak to je jako, jako tak ti vypadávají, že jo, ty slova, není to úplně jako to, jako dala jsem to, ale pak zpětně, že pak už jako rozumíš ty Němčině, tak si řekneš, že je, tak ten slovo to úplně jako nedává hlavu a patu, ale jako a ty to zase brali. Jako bereš ciz... to, no, ty byly zase rádi je, tak ona se snaží mluvit tím jazykem, ano, ano, ale ano. pak zpětně samozřejmě, když tam seš třeba ty dva roky, tak už jako mluvíš líp, pak si řekneš, že je že to je hrozný. No, u nás, když slyšíš cizince, tak i když mluví česky, taky to neříká úplně dokonale, ale bereme to, protože víme, že to je cizinec. Tak já předpokládám, že tam trošku taky ne. Tak jo, přistupu, určitě, ale... tak jak mluvíš, že jo, pomalu dávají ti ty otázky, jako trošku pomalejš a, a berou to trošku s, s nadhledem, no, ty rozhovory potom. Dobrý, to byla jen taká ta suvka, mě zajímalo. Tak pojďme klidně dál. A ještě pojďme ke sportovní stránce toho angažmá v Bayernu. Ty jsi to tady říkala, e... že si první dva týdny neví, ne, se nedotkla snad balónu. Tak jak vzpomínáš vlastně po té sportovní stránce? Zmínili jsme ten humbuk kolem, ale, ale, ale co ten sport? No, tak hele, to bylo, že jo, jak jsem tam přišla, tak já jsem hlavně věděla na mojí pozici jako na útočníka. Nás tam bylo asi šest. Takže já jsem samozřejmě věděla, že to bude prostě boj, strašný boj. Se prosadit. Se prosadit. tam, já jsem tam přicházela, tak tam se mnou přicházela nejlepší střelkyně, za, a třikrát tři za sebou vyhrála nejlepší střelkyni v Lize. Jo, a ještě Němka, reprezentantka, tam bylo přes Němky, nejhorší se prosadit mm -hmm. přes Němku. Tam jako my jsme měli trenéra, který si liboval v Němkách a to bylo prostě jako přesně se prosadit, jak to bylo fakt těžký. No ale mi se to jako povedlo na tom začátku. Ale pak už trošku pohádala s trenérem a tam už to pak bylo trošku zlo. No. A jak se ti to podařilo na začátku? Jakože vidělo v rámci tréninku, že prostě střílíš, že to lepší nebo... Když jsi se dva týdny nepotkal s balónem. Právě. No ty dva týdny, <laughs> jako, i, a to, jak to bylo? Ne, my jsme se pak bavila, a on mi říkal, že to je prostě normální, jako, že každý, kdo k nám, mi to vysvětlil, že každý, prostě, kdo k nám přijde, tak je to prostě nebá jako, že když ty jdeš vlastně z toho týmu, já jsem šla z Jiny, my jsme byli, myslím, pátý, třeba šestý nebo takhle, tak když z toho středu tabulky nejenom do toho top týmu, a prostě ta rychlost a máš tam na každé pozici, máš, to, jsou, jenom, to jsou jenom reprezentantky, to není jako, že by jako někdo tam jako, tam byly opravdu všichni reprezentantky a samozřejmě jako za top, top týmy, že jo? jako Německo a Holandsko a prostě dál bych mohla jmenovat Švédsko, no a On mi to jako prostě vysvětloval, že to chápala, že viděl, jako, že jsem se jako trošku na začátku trápila, ale že jsem to pak, že jsem prostě bojovala a jako nevzdala jsem se, no. Takže jako tu bojovnost asi viděla to, to ten chtí, že opravdu jako chci, e, chci hrát a budu o to bojovat, aby hrála. Že nechci jenom nosit jako bajen triko na sobě a někde leštit lavičku. A jak, proč pak přišla hádka s trenérem teda? No, protože já jsem takový trošku typ člověka, že já jsem jako upřímná. Já, když já nemám ráda jako, um, já když něco prostě to cítím, tak to řeknu rovnou do očí a je mi to jako jedno celkem co. Někdy si třeba zpětně říkám, ty to možná bylo trošku, trošku ostrý. No a my jsme měli, my jsme měli poradu, my jsme... Eh, uh, my jsme měli, to říká, my jsme měli nejlepší, útoční, nejlepší útočnice prostě v celé Evropě pomalu a on hrál prostě třeba na pět vzadu. My jsme prostě hráli zazděný na Bayern, my jsme byli Bayern Michov a on hrál zatažený fotbal. No a my jsme hráli nějaký zápas a prohráli jsme proti Freiburgu, nebo remizovali, teď si to nepamatuju, no a on, ne, uh, no máte někdo k tomu něco, jako chcete tomu říct něco. No já jsem řekla, že hrajeme fotbal jak bez koulí a že prostě na to, že jsme Bayern, tak uh, to prostě neodpovídá jako našemu jménu a, uh, že bychom měli hrát víc ofenzivně. No a od té doby jenom mě ani nepozdravil. A ne, jsme nebyli kámoši, no. Kdy se na to ptálo. No právě. To se vždycky trenéři zeptají, ale leptá, nechtějí, no. aby někdo Ale nechtějí upřímnou odpověď. No. Ne, jo. Já bych no. očekával, že když se zeptají, tak právě naopak chtějí tu upřímnou odpověď. to je trošku divný teda. No a ten jako a pak té době jako to bylo, jako, pak to bylo peklo. No mé mě nepozdravil a nenumí mi přestalo stavět. Třeba na tréninku my jsme prostě třeba, já jsem byla lepší než ty ty, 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 ty útočnice. My jsme hlavně nedávali góly, ne? Ty útočnice nedávali góly. A oni tak prostě ne. Takže stačilo jenom takhle maličko aby potom tě nenasazoval a držel si tě také? No, ale, asi, ale jako bylo to taky zlo, jako já jsem teda báky zraněná. A tam, když samozřejmě se zraníš, tak hned máš jeho náhradu, to není jako věně, to bylo, já jsem se zranila, ale to bylo už, každý uh, den ti volal tren, už, už se zdravá, ne, ještě ne, no po, tak ještě, ten příští týden už myslíš, no ale Bayern byl jako se zranil, No a jako tam byly další že, útočnice. No ale v tu dobu vlastně nám se prostě střelecky nedařilo a ty útočnice nedávaly góla, ale jako jakož já jsem měla prostě zlo s trenérem. Tak, tak prostě Tak ne, no. Byl prostě jak, jak ukřivděná ženská. Fakt. A Když tam je ženská, jako tam, nebyl... naštvaná. <laughs> tak je to zlo. A on byl opravdu, jak, jak to zvemu, jak, jak, jak prostě naštvaná ženská. A tam nefunguje jakoby nějaký tlak ze strany sportovního ředitele, ale proč tam nenasazuješ nějaký ty jiný bylo. bylo. a oni ho ale vyhodili. Oni ho právě jako, že, ho, ho vyhodějí. No a to bylo potom, on začal najednou brečet další porada. No, já mě smlouvu a já už tam jenom. <laughs> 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 Takže já úsměv od ucha uchu, to si asi možná všimnul taky. A říkám, tak tady to máš zpátky, hajzle. Fakt mě jako, to bylo jako, my jsme fakt nebyli kámoši. No a, ale teda paradoxně, já jsem ho potom, já jsem byla už v tom, v Ajaxu. A říkám, já už toho chlapa v životě nechci vidět. A on tam přijel na stáž, jo. On si dělal nějakou Ačkovou profilicenci. A já říkám, já mám vidiny, nebo já víš, asi, to bylo asi třeba po dvou týdnech, jako v tréninku, já říkám, jaký vidiny, já ho tam vidím normálně. A on mi pak začala vysvětlovat, že to pro něj bylo těžké v tom, že oni snad holky dřív bylo, jako, že, nebo tam bylo nějaký před nějakým velkým turnem, že bylo nějaký euro nebo co. A on mi říká, jelikož ty si hrála za jako jenom českou repre, tak tady žádný trenéři, agenti u mě nebyli, ale pro mě bylo hrozně těžký, že on tam měl furt jako agenty a, a trenéry, jako oni, hele, tahle hráčka musí hrát, protože potřebuje jít na to euro, dej na tuhle jako pozici a on říká, já měl takový jako i nátlak, jako i z, z těch stran, z těch jako od těch, těch jiných o, trenérů, že já jsem ji pak vlastně musel stavit, no a tebe vlastně jsem pak nestavil a on mi říká, ale až budeš trenér, tak to někdy pochopíš říkám, teda, tak trenér teď jsem, ale jako nikdy v životě bych se takhle k mým holkám, nebo já jsem jako, jako že bych se jako urazila, nebo on se, on se prostě urazil, tože se jsem mu řekla jako v, můj názor. A tohle se vlastně událo po jaký době v Bayernu? Jak dlouho jste tam vlastně spolu jako válčili? Pak ten, nějak jako po, my jsme vlastně začali sezónu, všechno dobrý, a, pak, a, pak jsme vlastně, říkám, prohráli nebo remíza, teď se to nepamatuju. No a vlastně jako začátek té sezóny a vlastně dá se říct vlastně celou tu sezónu, no. Tam jsme jako pak spolu hodně bojovali. A on teda pak skončil, přišel a on nový skončil, trenér. No. A já jsem teda odcházela tak, já už jsem to věděla, jo, jsem, já jo. jsem odcházela. Ale jako já úplně, opravdu jsem věděla, že už jako, že je s ním konečná. Já úplně tak tady to máš. Karma. Tomu věřím vždycky karma. Ale já nejsem jako člověk, takže já bych, vždy, bych někomu lezla do zadku. A tam byly že, hráčky. Ty ty mumy z toho zadku ani nevylezaly. tam mumy viděly jenom nohy, se tam, se tam hejbat. No a to já nikdy prostě nedělal. když jsem jako byla, mě to samozřejmě strašně mě to štvalo, jo. Nehraješ, vy chceš hrát, ale prostě tady jako stála jsem si zatím, no. A proto tam teda nakonec došlo přestupu do Ajaxu? Pak už to, a no, to bylo, pak už ten přestup do Ajaxu, já jsem, mě hodně už trápily ty záda, kolena, hodně zranění a to je jako mojí celou jako kariéru, to bylo jako, já jsem prostě sezónu hrála celou. Já jsem takový jak šik, jo. prostě má zjedi daří, dáváš góly, najednou boom, zranění. Patrik Šik je český útočník, Aha, já jsem si že to je jako nějaká, nějaký jako, slen, že šik, který šik, se používá jako, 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 no. Děkuji, no, děkuji. Děku. Já, jsem viděl zase, jak tě ztrácíme, tak jsem tě chtěl zapojit. No, já většinou mám nasazený svůj poker face, aby to nebylo poznat. Nepoznali jsme to. <laughs> ne, takže jako to, to byla jako, jako velká nevýhoda u mě, že já jsem vlastně byla furt zraněná, takže vždycky v tom topu a jen co se ti stane, já, ale bylo to jako velký zranění, jako kolena mě trápily už jako od malá, pak do toho začaly záda, no a já jsem vlastně už pak přestupovala do Ajaxu, tak tam bylo, já jsem se rozhodovala, tam byl Atletico Madrid, Juventus, Inter Milan, AC Milan tam byl myslím taky, ale pak jsem se rozhodla mezi fakt nejvíc mezi Ajaxem a, a Atletikem. A pak jsem si řekla, ale ty já už půjdu do toho Ajaxu, protože mě už nebaví jako furt dojíždět. A to bylo, že moje manželka, to je holanděnka, my jsme třeba měli, že ty máš dvě, dva týdny volno a to bylo prostě, že jeden týden jedeš rychle do Česka, pak rychle do Holandska a pak zase musíš hned zpátky. Říkám, mě už nebaví to cestování takhle, protože to mě jaký unavuje, takže jsme jako do toho Holandska a hlavně jsem si řekla, ale už jako, Možná už je to opravdu moje poslední štace, protože už jsem jako cítila, že moje tělo strašně jako rezignuje. Už, už to už mi jako naznačovalo už jako v Bayernu, už v Jeně, jako, ale už, už mě nech a proto je to jako hrozná bolest. Zhrom Martin dal tady právě poznámku, uh, jestli právě jeden z těch důvodů byla právě manželka, uh, že se vlastně rozhodla nakonec uh, do Ajaxu. Bylo to no, už jsme jako potom, už jsme jako samozřejmě v obě dvě, už pak jako plánovali, <coughs> jestli chceme a tam je třeba i, Amerika, nebo takhle, já říkám, no tak Amerika vůbec, já jsem hrozný mamánek a jako takhle daleko bejt, to, to, bych nedala určitě. Takže my jsme se pak už samozřejmě už se nerozhoduješ sám a už jsme se rozhodovali spolu, jako co, bude, co bude dobrý nejenom pro mě, pro jednu, protože vlastně já, když jsem přestupovala do Bayernu, tak Klau, manželka kvůli mě vlastně ukončila její fotbalovou kariéru. Takže vlastně já jsem teď říkám, OK, tak teď ona udělala ten krok pro mě, tak já udělám teď ten krok pro ní, že pojeme vlastně zpátky k ní, k ní domů. Byl tam už nějaký výhled i v tom, že vlastně po kariéře bys pokračovala v tom a jak, su, jak se to vlastně nakonec stalo? Bo bylo tam i už jako při těch jednáních, myslím, jestli už tam něco takového třeba jste se bavili? Ne, vůbec. Já, já jsem to samozřejmě, klasický fotbalista, ty zatajuješ zranění, že jo, nechceš dělat, že jsi zdravá a všechno je v pohodě a kolena nemáš operovaný a všechno je cajk. Já samozřejmě pětkrát opel, operovaný koleno. A, a, takže se to snaží zatajit a myslí si, že tam jde, že jo, jako úplně v top formě. No, a, ale jako ne, ne, že bych jako trenérka potom byla, to jsme se jako vůbec nebavili. To přišlo opravdu jako náhodně potom, kdy já skončila, tak mě se vlastně naskytla pak ta možnost vlastně být trenér. To je dobrý, ale že se to naskytlo rovnou i v tom, jak služe. Naštěstí, no, jako opravdu je to, že jo, občas musí mít štěstí a já jsem opravdu ráda, že se mi tady ta možnost se naskytla, protože dělám opravdu to, co mě baví a, a jsem za to fakt ráda. A já bych se ještě vrátil ale do té kariéry. Uh, jak to bylo třeba v Ajaxu s tím propojením Ačka ženskýho týmu? Jestli, když to můžeš porovnat s tím Bayernem, protože bavíme se o dvou jako velkoklubech. Ten Ajax je jiný, protože tam, vlastně ty, tam se potkáváme že jo, s těma chlapama. Tam to máme, tam opravdu jako tam, tam se furt vidíme. Takže jako tam, tam, to, tam, to, není jako rozdělení. samozřejmě chlapi trénují jako na, na pravý straně a my trénujeme na levé straně, ale jako když pak jdeš dovnitř, jdeš do restaurace, nejdeš jíst, když si vyzvedává v oblečení, tak to, tam jsme se už jako potkávali furt. No, no a, a na AXU jste si zahráli na hlavním nebo ne? Uh, já taky ne, ale teď až. Já, ty je, ne, ne já, jsem, já jsem to. Já, já říkám, já jsem se narodila brzo, protože jako teď, jak vidím, už teď, jak ten ženský fotbal jako se posouvá dopředu a uh, i po peněžní stránce, jako mi přijde jako teď, já jsem za to jsem musela za strašně hrozně dlouho jako bojovat a pracovat a vypracovat se. A teď mi přijde jako, že už to máš takový, jako ty dveře se ti hrozně jako jednoduše otevírají. A což je fajn, já jsem přející člověk, jako já jsem hrozně ráda, že ten fotbal se takhle jako posouvá ženský a, a je, to, je to fajn, je to super. Právě jste doposlouchali část podcastu Podížní tribunou, která je volně přístupná na podcastových platformách a sociálních sítích. Celý díl najdete vždy na herohero.co lomeno podížní tribunou.